Ahoj, tady Sisel a já vás vítám u dalšího videa a tentokrát je to 106. díl z Minecraftu z mého Let's Playe a dneska budeme dělat pár zajímavých věcí. Každopádně jako první věc bych tady aktualizoval tu mapu, jelikož tady máme teďka krásnou řeku, jak se to rozbíjí tady. Takže teď by se to mělo načíst, možná musíme jet tomu. Takže já se vezmu tohle a tohle a půjdu tady k tomu, aby se to načetlo. Aby se to načetlo. Tak. Super. Ují. Tak co? Jo, už se to tam načítal. Teďka tak. Tady to je, jsem se vám zabil. Tohle očividně už je taky a tohle taky. Super. Super, super. Takže můžeme se vydat zpátky domů. To tam hezky vrátit. Tak. Ují. Super. Tak, dáme to sem. Tohle patří tady. Tady a tady. Tak, super, máme tady krásně teďka novou řeku. Takhle i vypadá to prostě dobře. Já tým opět to prostě vypadá dobře, já nevím. Řeka se mi podle mě celkem povedla, jinak tady už jsem to někdy aktualizoval dřív, že tady už to takhle máme, tady to taky mám vidět, tady to je taky vidět a tady není, protože to je moc blízko. Každopádně, jak jste nejspíš poznali z názvu videa, tak dneska budeme dělat Netherwart farmu a budeme ji stavět takhle tady. Takhle tady. Konečně tady něco děláme v této trhlině, jak jsem říkal, že bych tady něco chtěl dělat, tak konečně tady můžeme, tohle se bych taky někdy jako nějak, tohle se mi nelíbí a ideálně bych to chtěl nějak jako přestavit, aby to bylo trošku hezčí, protože tohle prostě je takový, jsem takový schody, tady má takovouhle divnou stěnu, má to tady prostě jen tohle, není to pěkný, něco s těma stěnami bych chtěl prostě udělat a byl něčím zajímavý a tady by to pak samozřejmě chtělo dodělat nějak dál, aby se dalo jít třeba dolů. Každopádně dneska budeme dělat takhle tady na tomhle místě, kde bych chtěl právě postavit tu Netherwart farmu a uvidíme, jestli bude stačit tady Soul Sand. Každopádně chtěl bych ji postavit takhle. Tady bychom měli takhle tady bychom takhle měli Soul Sand. Tak pojď, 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 pojď. Takhle, čekej, tak, který by postupně dorazil až takhle tady dolů. Každopádně, jak asi jste si všimli, tak nemám zrovna hodně nedrvartů, což bude trošku problém s tím, než se nám tady zaplní ta farma, každopádně potom už by to mělo být v pohodě. Ale uvidím, jak tady vlastně bude, protože tady vlastně kdyby byl soulsen, tak bys to strašně špatně s tou vodou tady dělalo. Takže jsem se rozhodl, že tady asi něco na tom postavím, možná nějaký houby jakoby vlastní, vlastnoručně postavený veliký. Něco na ten způsob, možná z drvat bloků. Něco takového bych postavil. Každopádně to budem dělat, až bude hotový tady tohleto. Jinak, co jsem to chtěl říct? Jinak, zajímalo mě váš názor na nový série, který jsem rozjel. Když se na ně díváte, tak bych rozhodně byl rád za názor. Neumím zase mluvit. Za názor, já plánu dělat, jo, tady trošku máme trhlinu, ale není to nějak strašný. Já asi v blízké době udělám nějakou anketu zase, abych tak nějak věděl, ale zatím můžete napsat, když tak, kdybyste chtěli do komentářů, co si myslíte o nějakých nových sériích, které jsem v tomhletom roce rozjel. Já jsem teďka rozjel tu hru Raft, která sice nemá moc zhlídnutí, ale mě celkem jako dost baví
Akorát je problém, že jak tu hru dělají nějaký studenti, tak ty updaty vycházejí hodně, hodně pomalu. Takže teďka asi tam udělám ještě tak jeden díl a pak počkám, až bude nějaký nový update. Koukal jsem se, že by teďka tam měli přidat noc a nějakou lucernu, takže to bude fajn. Ta série ze Sky Factory, ta vypadá, že se nám celkem líbila. Nebo relativně dost. Takže v ní určitě budu pokračovat. Ale co bych chtěl, tak bych určitě chtěl konečně natočit, jak už jsem říkal, před celkem dost dlouhou dobou. Počkej, dej mi spít, tak. Tak bych chtěl natočit Mafii, nebo dotočit tu Mafii, ten příběh. Jelikož já sám jsem ještě se nekouknul na jakoby ten, protože tam je víc konců, jakoby, nebo mělo by být. Takže já sám jsem zvědavý, jak vlastně ono to skončí těma jinýma koncema. Ježiš, ono mi to vždycky sebere ten speed boost a ten haste, to je nepříjemný. Takže to mě celkem dost zajímá, jak to vlastně skončí v těch jiných koncích, takže to určitě taky někdy v tomhle roce natočím, ještě nevím kdy. A tak všeobecně prostě můžete napsat, co si myslíte o nových sériích a jestli byste chtěli pokračovat spíš těch, co mám rozjetý, nebo začít ještě nějaký nový, můžete mi napsat. Každopádně, takhle bych asi to nechal, že tady by byla voda, tamhle by byla voda, tady by to jelo, tady by to jelo, řekl bych, že to bude dost Netherwaltů. Tady přesto bych takhle vedl nějaký most, ještě nevím z čeho, ale z něčeho určitě. Teďka bych asi se vrhnul na to redstoneový zapojení. Takže si tady vezmu nějaký dispenzery. A jsem si nevzal kyblíky vody, co? OK, to vyřešíme potom. Každopádně teďka tady položíme nějaký dispenzery, který samozřejmě budou vypouštět vodu a ta spláchne ty nedrvarty. Tak, položíme to tady, ještě tady, vyskoč. Vlastně můžete bone mealovat nedrvarty, to já pořádně nevím, jsem nikdy neskoušel. Možná zkoušel, už to absolutně nepamatuju. Pojď po tom sousendu, nice. Tak, tady dáme další. Jinak, už jsem začínám připravovat na stavbu té farmy na dřevo, která je pro mě strašně důležitá, protože mě úplně nebaví prostě těžit v Minecraftu to dřevo a mám ho pořád věčný nedostatek, takže tohle by to snad mohlo vyřešit. Snad, aspoň doufám, jako mělo by. Mělo by, protože tam prostě jenom stačí, že jo, bait a AFK prostě pár hodin a máte tunu dřeva. Doslova. Každopádně takhle to nějak bude. Teďka bych asi zapojil takhle, počkej, musím rozmyslet, kde bude nějaký jakoby sbírání těch itemů. Tady máme východ, tamhle jsem to nechal tady, jako kdyby jsme někam chtěli pokračovat dál, ale to uvidíme. Tady takhle bude jako mostík, si to plánu, ale kdyby jsme tak chtěli, aby nám přijížděly ty itemy, kde bychom tak chtěli? Takhle, nevím jestli třeba tady nebo v zemi a ze zem. Taky divný, kdyby tady byla čestka, jako abyste tady šli dál. Možná. Vezmu se nějaký dřevo. Krafťák a čestky si vyrobím. Tak, jedna, druhá, třetí, čtvrtá. A že by to bylo buď nějak jako takhle, anebo jakoby tady, že by to bylo tady místo té ender čestky by byla další čestka, nebo že by to bylo takhle. Že takhle tady byste vždycky měli jako přístup do toho. Ale otázka, no. Otázka, jestli jako když takhle byste přišli, tak jestli tady by to bylo takhle dobrý na té straně. Že to se mi úplně jako úplně nezdá. A co kdyby jsme to měli takhle tady?
To možná mohlo být i dobrý, ne? Asi jo, asi jo. Každopádně tady bych to chtěl udělat tak, že hopper, když takhle sem dáte hopper a teď na to vyhodíte pár staků, tak, nebo takhle, ono, takhle jsem to úplně nechtěl ukázat, počkej. No prostě třeba takhle. Nebo takhle. Když tady budete mít čestku a dáte do toho několik takhle staků, tak ono to jede strašně pomalinku. Strašně pomalinku to mizí. A ten hopper, ty hopry jsou jakoby, mají strašně velký delay. Takže to je blbý. Ovšem, když my bysme tady dali kolej a na tu jsme dali tady hopper s minecartem, tady dáme takhle čestku, tak teď jo, vidíte, že to je ultra rychlý prostě. To tam vyjede úplně neuvěřitelně rychle. Ale hlavně podstatu, proč bych to takhle chtěl udělat, je, že vy můžete dát takhle tady víc na jedno místo těch minecartů, takže počkej. Tak, tam jsou dva, tři, čtyři, pět, šest, tak, to jsou všechny, co máme, víc asi není potřeba. Takže když teďka tady dáme tu čestku a naházíme to tam, tak to prostě jako v půl vteřině pryč, jo. To je úplně neuvěřitelný, já prostě tady můžu všechno naházet. A ono prostě za chvilinku to zmizí. Než se to naplní samozřejmě. Protože to. Každopádně tohle bych chtěl udělat proto. Ani ne tak kvůli té jakoby rychlosti toho cucnutí, protože ono stejně pod tím musí mít, počkej, já to zbořím, aby mi vypadly všechny ty věci. Musí mít pod tím, že jo, hopper, protože jinak ono to bohužel nejde. Ale je to kvůli tomu, že kdyby tady my jsme měli jenom hopper, což vám můžu názorně ukázat, tak když by, my bychom tady na něj naházeli prostě několik staků, který by tady vznikly, tak ono, než by to sebral, tak by se mohly ty věci despawnout, což samozřejmě já nechci. A vzhledem tomu, že mi to vyšlo tak, že tady prostě bych měl jenom, že tady mám jenom místo na jeden hopper, tak jsem se rozhodl, že to právě uděláme skrz ty minecarty. Ono to není o nic těžší, ono to je prostě jednoduchá věc, ale teďka ještě musím rozmyslet, kudy mi to povede, protože já to potřebuji samozřejmě vést někam do zdi, nahoru a sem. Což bych asi vedl tamhle tudy taky nejbližší. Takže my když dáme tady do toho bloku povede teda ten hopper, tady na to položíme kolej, jo. A teďka si tady vyrobíme pár těch minecartů s těma hoprama. Kam to dávám? Tak. Super. A teďka to na to hezky naskládáme. Tak. Ono, jak říkám, šlo by toho tam dát víc, ale to je asi zbytečný. No každopádně mám taky, to už jsem mám, a kašlu na to. Jsem chtěl ukázat, že by to, kdybych tady naházel strašně moc věcí, takže by to je všechny vzalo a nedespawnulo by se, ale tak to asi chápete. Každopádně, když tady teďka máme teda, ty počkej, otázka je, bude to vlastně fungovat, to ono to zničilo kolej. Ale to funguje pořád. Takže to je v pohodě. Ještě jenom takhle se zkontroluji to. Jo, funguje to v pohodě. Takže to je super. Já jsem se jenom bál, aby náhodou nezničila ta voda ten minecart. Ale to ona naštěstí nedělá. Ono by to asi šlo vyřešit nějakýma třeba trapdoorama nebo něčím takovým. Ale kde máme teďka výlaz? Výlaz máme tady, takže jsem říkal tamhle ta stěna. OK. Já to asi teďka teda nějak protáhnu takhle tudy a ozvu se, až to budu mít. OK, takže už jsem to vykopal. Takhle tady jsem, tamhle mám nahoře čestku. Hopry mi vedou, jsou to hopry, že jo? Jo, hopry mi vedou takhle sem do dropper výtahu, který si teďka tak nějak zkusíme postavit. Já si jenom vezmu
můj redstone baťůžek, který teďka potřebuju. Tak. Vezmu si ho sem dolů. Torčka, ať tu máme světlo. Potřebuji nějaký repeatery, tohle. Tak, máme celkem bordel v inventáři, ale to je teďka v pohodě. Tady dáme, myslím, tohle. Raz, dva, tři, šup. Redstone potřebu. Jak je to teďka? Teď je to nějak... Takhle. Jo. To dělá tohle. Počkej, já tady mám otevřený ještě obrazek. Já se na něj podívám. Jo, tady to je... Takhle, OK. Takže tady to dáme takhle. Šup, šup. A teď by to mělo tak nějak fungovat, ne? Jo. Ještě to, že tohle má být zaplý, ne? Nečkej, ukaž mi to jenom obrazek. Jaha. Přestaň. Tak. Ne. Tady má být torčka, nahoře totiž. Torčka. Takhle. Super. Tak, teďka když bychom tady do toho dali nějaký item, tak ho to vycvakne. Což je správně, samozřejmě. Teďka už stačí jenom to. Počkej, když mám strašně věcí. Vyhodím tady někde gravel. Nevím, proč mám. Tady takhle tohle za barikádou. Tak, tady takhle máme místa celkem dost. A teďka je to akorát o tom udělat ten výtah nahoru. Takže se teďka asi tady takhle vyškrábu nahoru. Tebe potřebuju. Tebe odkopat, tak. Ty jdi pryč. Torčka. A už jsme nahoře. Super. Tak, já teďka si tohle zbořím, aby tady jsme vždycky měli nějaký jako přístup relativně tam. Takhle to tam osvětlím. Vezmu si tady můj baťůžek a teď když... sem dám tohle. Jak vidíte, že ono to je furt jako strašně pomalý, jo, ale... Jo, funguje to. Ono to tady trošku přijde rychlejší, než to vycvakává, ale jinak to v pohodě by mělo fungovat. Takže když se takhle hodíme perlu tam nahoru, krásně, tak by to mělo, ježiši, jdi pryč, tak by to mělo sem dojít, jasně, nice, tak to funguje, tyjo, proč tady všude gravel, aspoň, že tady mám trošku ječka, tady to teda zaházím, to není potřeba, a všechno sem krásně dojedu, já už ani nemám místo, debilní gravel. Aspoň, že se zničí o ty čestky taky. Ani nevím pořádně, že se takhle zničí. Tak, pojď. Super. No a tady už to jednoduše uděláme tak. Já jsem schválně vyjel trošku víc nahoru, aby tady bychom měli jakoby víc, že jo, místa na čestky. Což je to, co potřebujeme. Aby se nám to jen tak nepředspalo. A taky potřebuju to zahodit tady tunu věcí, který potřebuju mít momentálně u sebe, což je třeba tuna šutrů. Tak. Teď samozřejmě ještě si je seberu, protože jsem fakt chytrý, až jo. To je super, ale... Ale... Tak. Teď to funguje, nebo nefunguje to? Funguje, že jo, jede to dolů hezky. Nice. Tak, další...
Další, počkej, počkej. Takhle to totiž nechci, ne. To dělám špatně, že jo. No i když... Sakra. Tady to možná chci. Tady to chci, ale pak příště to nechci, takže tady to dáme takhle v pohodě. Ale... Tady to uděláme takhle tímhle způsobem. Tak, směřuje to krásně do toho. Já potřebuji si sem položit ten crafting, tak dřevo. A udělat si pár čestek, protože žádný jsem si chytře nevzal. Tak. Jo. Takhle to chci dělat, protože pak to dám víc vedle sebe jakoby na jednu vrstvu. Takhle bych, kdybych to dával pod sebe ty hopry, tak mi to vždycky jednu vrstvu zabereš. To tady jsou vždycky, jak tady na té kostce, tak tady na té kostce je čestka, což je to, co chci, že jo. Aby se jí vešlo co nejvíc a... Kolik ještě tady? To je poslední už teďka, ne? Ještě jedna. Okay. Ještě jedna. Takže... Tady... A do ní navedeme... Kolik vlastně tady těch šestek, které mám? Jeden, dva, tři, čekaj, jeden, dva, tři, čtyři. Stačí mi to, nebo mi to nestačí? To je otázka, no. To je otázka, každopádně... já můžu, když budu chtít, tak by to mělo jít, že jo, v pohodě. Ježiši Kriste. Jdi pryč, já nesnáším ten štěrk, to je... Aha. Ach jo, ne, jdi pryč. Tak. Snad už je to všechen, tamhle už mě nezajímá. Tak, pryč. Já to můžu dělat, že jo, kdybych si vzal, tak tady si vzít prostě... Nepřekej, tady jdeš to prý špatně. Ale... Vlastně nemůžu teda, ne? No, můžu. Můžu. Že bych třeba tady dal takhle jeden hopper, který by vedl takhle do tohohle. Tady pod tím byl hopper, který by vedl sem a ten by vedl do nějaký další čestky. Která by byla takhle tady čestky, což by šlo. A možná to i udělám. Každopádně teďka to necháme bejt. Teď by to hezky mělo všechno fungovat. A aspoň tady tenhle ten systém těch nedrvartů. Takže my sjedeme hezky dolů. Funguje zvuk. Jo. Tak. Tady to můžeme zavřít. A teď když sem dáme třeba sta kolejí. Tak uvidíme, jestli se tam za chvíli dostanou. Tak, jak se nám tady daří tomu? To nám ještě nevyrostlo, takže to udělám asi potom v offscreenu, tam vysázím. Každopádně, jak já to udělám vlastně tady? Tady. Tady bych chtěl asi udělat prostě klasicky trávu, kterou tady pod tou zemí teďka dělám všude. Všude. Ale nevím, jestli bych takhle chtěl udělat jakoby... Protože mne je hezky, když to je že ohraničení, ale... Teďka cvakal dispenser, takže... Snad to funguje, nebo dropper, nebo co to je. Tady je ten shooter, ale to nás teďka nezajímá. Jo, tady už to ani nemusím dělat. Ale jestli tady nechat takhle jenom jeden pružek a nějak to ohraničit... A nebo jestli to neudělat prostě celý trávu, ale když teďka tak přemýšlím, co kdybychom zkusili udělat tohle. Co kdybychom tady takhle dali schody. Ono jako by mě může být celkem jedno, že ze spoda uvidíme trávu, to je jako... Tam jako skákat nebudu.
jsem vlastně hodil enderpearl, jsem to mohl jenom takhle obejít, netuším. Ale jak to vypadá, že ze zhora? To je to podstatný. Ze zhora to vypadá takhle. To není úplně nejlepší, ale co kdyčka, já se najím. Co kdyby jsme udělali tohle, jak by to vypadalo? Teď tady je tma samozřejmě. Takže to tady nějak osvětlíme. Nevím. nevím. Můžete mi když tak napsat, ale... Počkej, tady se vyrušuje tohle. Tak, jak to vypadá? Koleje jsou tady? Stále nejsou. Ono to je jako pomalý, ale zas... Už by tady pomalu jako mohly být. Už jsem trošku nervózní, jakože to nefunguje. Ale tohle tady asi jako nenechám úplně. Ale, co jsem chtěl. Jo, tady máme ještě nějaký věci, jo, tohle. To bych chtěl taky zkusit tady dát, to by nemuselo vypadat špatně, ale... z toho bych mohl udělat třeba co? Třeba. Dej se ono se z toho nedá dělat schody, že jo? Z toho se nedá dělat schody. Já nechápu, proč z toho nemůžu dělat schody, prostě to nedá smysl. Proč se z normální nedobrýků dají dělat a z toho to prostě, proč tam ten recept to neudělají? Já tak strašně chci ty schody. No tak. Kdyby jsme to udělali... z tohohle, ale... To je jako pěkný, jo. Tohle je pěkný, ale... kdyby to prostě bylo ze schodu, jo. Kdyby jsme to mohli udělat ze schodu, tak by to bylo mnohem lepší, ale... To nejsou ty schody, tak mě to trošku... Trošku mě to jakože vadí. A celkem dost, protože... No jako takhle, ono to není úplně moc vidět, že... Jako tohle jsou schody, nebo že tamhle to nejsou schody, jo, ale... Celý se mi to nelíbí takový úzký, prostě jak tady je jeden ten pruh té trávy, ale... jak to udělám? Co kdybych tady si vzal teda celý a udělal to... Celý takhle, to asi je hnusný, ne? Těžko říct, no. Tak... To je celkem hodně hnusný. Proč třeba z toho nejde udělat aspoň ploty? Proč aspoň plot z toho nejde udělat? To je celkem dilema, jakože. No každopádně. Tady jsem chtěl udělat ty huby. Ty huby. Takže to aspoň zkusíme. To bych určitě udělal z trávy a do toho bych rád zamíchal i ty cestový bloky. Který s tím vypadají dost dobře. Hop, jde mi to. Tak. Já si dojdu nahoru. Za prvý potřebuji enderpearly, ale za druhý potřebuji ještě věci na ty houby. Takže proto si rychle skočím. Budu potřebovat to, kde to máme. Potřebuju tohle bych si vzal. Potřebuji si tady vyhodit štěrk, ten fakt nechci. Potřebuji ještě, kde to je. Proč třeba ploty tady z toho jdou, ježiš, to bylo tak hezky, vyšly ty červený udělat, ale ono se nejde. Já bych chtěl takový ty, no. Ale počkej, tohle by taky vlastně mohlo být celkem hezký, to se taky vezmu, ale... Ty nedrvat bloky, ale kde já je mám? Já to vůbec netuším.
Vezmem si ty enderperly. Vezmem si je a kouknu se, jestli nejsou náhodou tady. Ne. Tak teda netuším, jako. Tak netuším, kde jsou, nemám je na sobě. Já vím, že jsem je před natáčením někdy viděl, ale... Kde to bylo? Kde to bylo, to teda jako... Nemám... Nejmenší tušení, to je divný. Sakra, kde byli? Nevím. Nevím, to je teďka jedno. Ale já mi ještě chci rychle ukázat, jak by to tak vypadalo. Tak když tak na to použiju tady tyhle, to je taky relativně podobný. Tady sletíme, tak. Ono je super, že tohle svítí, což by nám tady vyřešilo osvětlení. A on jde udělat takovýhle hobby, ale to je podle mě moc malý. Takže bych udělal prostě... Větší. Takovýhle nějaký, ty ještě taky divný, že jo? Taky hodně divný, jako. No to bude ještě... To bude ještě voříšek to tady nadizajnovat, ale... Já jsem si říkal, že to bude relativně lehký. Ale ono to úplně lehký nebude. Možná, že jakoby s těma jinýma blokama by to vypadalo líp, jinak sem ty koleje nepřijeli. Tak nevím, kde se sekli. Můžu tady zkouknout, jestli nejsou tady někde. Tady nikde nejsou, tak to musí být někde nahoře, ne? Jakože, nebo kde jinde by byly? Kde jsou? Tady jsou. To kvůli tomu, že tady je ten blok, tak to neprojede dál? Jo, ok. To jsem netušil, to jsem absolutně netušil. Já jsem myslel, že to akorát neotevřu, že jo, ale že... Ok, tak to jsme vyřešili jeden problém, to... To jsem rád, že ten problém byl takhle lehký, každý by takhle všechny problémy byly lehký. Každopádně... Ne. Teď by to tam mělo dojet. Tak. No a v tom případě to znamená, že už to... Že ta farma de facto funguje tak napůl, aspoň ten sběračský mechanismus. Krásný, jednoduchý. Teď už bude akorát stačit prostě zapojit všechny tyhle ty dispenzery na nějaký signál, nějaký tlačítko nebo páčku tady, který udělá dostatečně dlouhý signál na to, aby tady to svezlo se až dolů, to už bude jednoduchý, takže to děláme v nějakým příštím díle. Taky možná v příštím díle nebo v offscreenu se tady do pohrou s tímhle s tím, zkusím to nějak vymyslet, stejně jako tuhle cestu. Tady tohle to jsem ještě chtěl zkusit rychle, jak by to vypadlo, protože nebo jenom kombinace těch bloků, nedělám žádný teďka jakoby design samotný, ale spíš jak vypadá kombinace těchto těch dvou bloků, protože si myslím, že je mohla být celkem hezká a taky, že je hezká, takže takže to tady taky možná použijem. Vypadá to dobře, ježiši. Nevím, jenom takhle prostě, jak jsem udělal takový debilní sloupy, tak to vypadá hezky, ne? Nebo se mi to musí dát takhle zblízka. To vypadá podle mě dobře. To podle mě vypadá dobře a takovýhle nějaký design tady zkusíme použít. Zkusíme ho možná použít tady do té cesty, stejně jako tady prostě nějak zakomponovat. Já se pokusím najít ty netherward bloky, anebo je samozřejmě vycraftím z těch netherwardů. Každopádně tohle to už bude všechno. Dnešní díl byl podle mě celkem bez střihu, snad jenom kromě toho jednou, když jsem to dělal, takže snad je dobrý. Pokud se vám líbil, rozhodně nezapomeňte dát like, budu za něj strašně moc rád. Pokud se nemýlím, tak v tomhle tom díle měla být nová jakoby grafika takovýho toho upozornění, abyste nezapomněli dát like, nebo jak bych to nazval. Takže to mi když tak taky můžete napsat, jestli se vám líbí, a nebo jestli se vám víc líbilo to starý, v případě, kdybyste to chtěli nějak změnit, tak můžete mi dát nějaký návrh, když to bude proveditelný, já to klidně udělám.
Každopádně tohle už je opravdu všechno. Pokud nemáte, tak určitě dejte odběr, můžete tohle video sdílet a já se nás budu těšit u dalšího videa, ať už z Minecraftu, u 107. dílu nebo čehokoliv jiného, zase někdy. Takže čus!